Tak ahoj, reaguju na video, který jsme natočili minule, abyste se nedívali, kde je Tomáš, tak je právě za kamerou, takže ho můžete takhle pozdravit maximálně. Hodně v komentech se vyskytovaly dotazy na tvaroh. Jak ho vybírat, jak ho užívat, jestli je dobrý, není dobrý. Tak já asi začnu tím, jak ho vybírat. My když se mrkneme tady na různé typy tvarohů, tak vidíme, že tady máme od nějakých tvarohů odtučených přes polotučný až po tučný výrobek. To znamená, měli bychom si trošku zkontrolovat obsahy tuku a liší se to docela dost, protože u toho odtučněného tam máme 0,2 gramů na 100 gramů toho produktu. Zatímco když si jedeme na opačnou stranu toho spektra, to znamená na ten tvaroh tučný, tak tam je 9 gramů na 100 gramů toho produktu. Jo, takže vemte si, že ta jedna krabička má 250 gramů, takže v té horší variantě bychom snědli skoro 23 gramů tuku a v té odtučněné variantě bychom snědli pouze nějakých 0,5 gramů. Jo, takže to je docela dost výrazný rozdíl i energeticky. Ta střední cesta pro někoho může být zlatá, ale vidíme, že tam máme 3,8 gramů tuku, takže po skonzumování té vaničky jsme na necelých 10 gramech. Takže já bych asi volil, pokud bych to konzumoval častěji, tak bych asi volil nějakou odtučněnou variantu, protože ten tvaroh konzumujete z jednoho důvodu a to je obsah bílkovin. A teď je otázka, kdy ho užívat? Padly tam dotazy, jestli na noc ano, na noc ne, jestli se vyspím, nevyspím a podobně. Lidi jsou různí, takže já vám z praxe na rovinu můžu říct, to, co vyhovuje jednomu, nevyhovuje druhému. Měl jsem sportovce, kterým se mohl na noc v klidu hodit 20 gramů bílkovin a nebyl s tím problém. A mám sportovce, který, když se nají 2 hodiny před spánkem, tak neusnou. Takže v prvé řadě si vy musíte určit, jestli jste schopni skonzumovat tento typ bílkoviny před spánkem, případně jak dlouho předtím, než jdete spát. Výhody: plnohodnotná aminokyselina, plnohodnotné spektrum aminokyselin, to znamená, mám tam všechny esenciální aminokyseliny, nemusím tedy řešit nějakou skladbu. Mám tam i kasein, to znamená, je to pomalá bílkovina, může se mě de facto poměrně dost výrazně zkrátit nějaký proces svalového katabolismu, který tam samozřejmě může nastat. Nevýhody u lidí, kteří mají trošku problémy s trávením, tak tohle se bude hůř trávit. Což většině může být jedno, ale někteří z vás můžou cítit vlastně pocit plnosti, nemusí s tím usnout. Takže u těch citlivějších jedinců právě raději sahám po rostlinném proteinu. A další věc, náročnost trávení u těch rostlinných suplementů je nižší, to znamená, kdo řeší trochu víc regeneraci, tak aby se i vyspal, tak se líp vyspí u toho rostlinného proteinu, než u toho proteinu živočišného, což platí tedy i v případě tvarohu. Takže doufám, že jsme nějak stručně odpověděli, nebudem to víc natahovat. Vyberte zdroj bílkovin na noc, který chcete, který je pro vás vhodný. Takže pokud se vám tohle video líbilo, aspoň částečně, tak rozhodně palec nahoru, můžete se zapsat, to znamená přihlásit se k nějakému odběru. Pište nám dolů vaše komentáře, to, co vás zajímá, to, co byste chtěli dál vidět za videa, my vám zkusíme nějakým způsobem víc říct. Takže ahoj všichni.